Lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si tady zahrajeme hru Ratchet Trail. Jdeme na to. Když start, proč hru, to vám teď vysvětlím, ale jenom vám řeknu, o čem ta hra je. Je to prostě normální Battle Royale, nebo Battle Royale, nebo jak se to má číst. A vysvětlím vám teda, proč hra. Protože na tomhle kanále bude všechno. Vlogy, hry, pranky, prank trolly. Jeden prank mám připravený. No to je jedno. Takže prostě tady na tomhle kanále bude všechno. Takže. Tak a je to normální Battle Royale. Ale je tady jedna věc, kterou můžete udělat navíc, abyste vyhráli. Tady normálně máme materiál. A nad tím materiálem tady nahoře, hned vedle mapy, máme takovýhle věci. To jsou vlastně tady kusy meteoritu. Prostě spadne meteorit. Když ho zničíte, tak vám z něj padne tohle. A když toho máte 100, tak si můžete udělat raketu, necháte jí udělat nějaký životy. Prostě až ta raketa bude mít 100 životů, tak do ní můžete jít a můžete jakoby odletět pryč a tím vyhrajete. Tady je člověk. To odletím. Co? Ne, tam si myslím, že někdo bude. Já letím asi tamhle do toho baráku. Přesně tady do toho. Jedinej, kde doufám, nikdo není a nebyl. Tak, dobrý. Tak. Nemám náboje. Dobrý, už mám. A teď tady, když ke mně ten člověk přišel. Ne. Co to je? A já jsem mrtvej. Já nemám ani zbraň. Dobrý, už mám. Takže teď. On staví, proč staví? Tak tenhle fight bych snad mohl vyhrát, ne? Jemu asi došly náboje, nebo co se děje? Ne, on začíná taky střílet. Ale nějak moc pozdě. Dám si tady shieldy. A teď po mně možná půjde další, co? Takže tady přebil. Protože tam jsem viděl ještě jednoho člověka. No a tady mám 9 nábojů. Aha, on se odpojil. Tak dobře. Tady někde byly schody nahoru. Ale měl jsem pravdu, byly. Už nejsou. Ale já tady můžu dělat další a tady někdo je. Ne, jsem mrtvej. No to nevadí, dáme tady ještě jednu hru. A když tady teď budou vycházet videa, tady na ten kanál častěji, protože vám chci ukázat tak nějak všechny hry, co chci tak nějak točit. A takže chci vám tady teď teda ukázat všechny hry, co teď budu točit. Protože pak, až udělám jedno video ze všech her, to tady na tom kanále asi budou, tak vás nechám rozhodovat, co bude další video. A prostě až něco napíšete, tak tu hru natočím.
Takže vám chci ukázat takhle všechny hry, abyste věděli, z čeho máte vybírat. Takže já to střihnu a ozvu se zase až ve hře. Tak jsem zpátky. Když tak omlouvám se, kdybych tady mluvil nějak nahlas. Ale mám tady ve sluchátkách tu hru. Abych věděl tak nějak, co se tady kolem mě děje. Takže já většinou mluvím tak prostě, abych sám sebe slyšel, takže bych teď musel mluvit nahlas, ale budu to zkoušet ne až tak nahlas. Tak. Mám tady nějaký dřevo. Teď si tady vemu tohle. Tady něco je. To vypadá jako snajperka. Možná už vím, proč to tak vypadá. Ono to vypadá jako snajperka, protože to je snajperka. Ne, tady odtaď, tady odsaď. Dobrý, je mrtvej. Tady tu brokovnici vemu. Ale já mám teď tak málo životů. A teď tady tou brokovnice i do něj jdu. Ne. No, to nevadí. Dám si ještě jednu hru. A to bude všechno z tohohle videa. A když tak, nevím, jestli jste už u toho minulého videa, u toho prank callu dali 2 lajky. Ale prostě ten... Omlouvám se, teď jsem to střihnu, ale ten prank call na Filipa, co jsem psal, že bude za 2 lajky, tak ten nemůžu udělat. Protože já jsem Filipovi volal z té aplikace a on to nebere. On to vždycky ukončí, ten hovor. No ale budu to... Ještě možná někdy zkoušet, nebo udělám prank call na někoho jiného. To je jedno. Teď tady dám zvuky takhle. Takhle třeba si to zapnu. A já to střihnu se zase až ve hře. Tak jsem zpátky. Tak. Teď jsem tady našel nějaký dům hned ze začátku. Našel jsem vlastně skoro prázdnej dům. Tak ne. Tak to není normální snajperka, to je tohle. Tohle je dobrý. A když tak znám jednu hru, která je víc podobná Fortniteu než tohle. Ale ta se seká, kdybych tam zapnul natáčení. Tak proto teda točím tohle, protože to se neseká, nebo možná se někomu z vás zdá, že se to seká, protože někdo má třeba lepší
tablet nebo lepší počítač, nebo prostě zvyklý na lepší věci, než je tohle. Ale mně se nezdá, že by se to nějak hodně sekalo. Seká se to jenom trošku, někdy se to sekne. Ale jinak se to moc neseká. Dobrý, tady to už je vylutěný. Takže já tady mám jenom jednu věc. To ubírá tak málo, to ubírá jako jenom 18. Dobrý. Tak jsem mrtvej. No, to je jedno. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Napište do komentářů. Nebo prostě, pokud se vám líbilo, dejte like. Jestli nechcete, abych v této sérii pokračoval, dejte dislike. Takže já doufám, že se vám to líbilo. Když tak dejte odběr, sdílejte to video a ahoj.